co bych tomu zápasu řekl, hrál se na těžkém terénu. Jedno z mužstev si nevypracovalo nějaké větší příležitosti, až možná my v druhém poločase, kdy jsme zpětný hlavičky Vyskupa nedokázali dostat do brány a jedna střela asi z 10 metrů, brankář hostů ji vyrazil a už se to nedorazili. Jinak to byla holomajzna, kde si nikdo nenahrál třikrát po sobě a ještě to odnesli dva hráči, jeden z kopaniny zlomenou nohou a jeden od nás se zlomenou rukou. No tak dneska se to hodnotí velice jednoduše, protože ten zápas byl rozhodlý už před zápasem. Já, co jsem v působení tady za Kopaninu, tak vím, že to v divizi takhle chodí, ale ještě jsem to nezažil na hřišti s Kopaninou a dneska bohužel jo, bylo to rozhodlý předem, to utkání, kdy rozhodčí to režírovali úplně jasným směrem pro domácí. No a tak to dopadli, neříkám, že góly dali za ně rozhodčí, ale v takovém tlaku, který u nich byl, vzhledem k tomu, jak to utkání řídili, tak to nemohlo jinak ani dopadnout a dostali nás tam, kam chtěli, protože to divadlo se hráli velmi dobře a vyústilo to ještě červenou kartou a dohrávali jsme v 10, bohužel, co je velmi smutný moment, není fotbalový, co se stalo Martinu Čihákovi, to mě velice mrzí, udělal si to sám a je to prostě k fotbalu to patří, ale je to hodně smutný, je to mladý kluk, ale mluvil jsem s ním teď ještě po zápase, během zápasu mi volal, takže nevypadá to tak katastroficky, jako to vypadalo, je to snad jenom kotník, takže snad se dá brzy dohromady. Prakticky po každý standardní situaci, kterou jsme v prvním poločase měli, jak to smrdělo dozadu, neměli jsme odražený míče a z jedné takové akce jsme dostali gól. Naštěstí jsme rychle vyrovnali a hra byla tak nějak vyrovnaná. Řekl bych, že i jsme jakoby víc měli malonko ze hry, když jsme napadali, tak soupeř měl problémy, ale nedali jsme gól, prostě musíme dát gól, aby jsme soupeře dostali pod tlak, aby jsme dostali psychicky trošku dolů, jako takhle v druhém poločase jsme nastoupili, nedostali jsme se prakticky do žádné šance. Takhle prostě hrát nejde, musíme dát branku a pak můžeme si zahrát fotbal, ale pokud nedáme góly a pak dostaneme gól, už je málo sil, nemáme hráče na střídání, málo sil, aby jsme to otočili zpátky, takže je těžký a máme dvě kola, musíme se zase na to připravit, máme vykartovaný hráče, bude to těžký, takže musíme se semknout a makat v tom, co jsme a udělat ještě nějaký bod aspoň na závěr.